Dobrý den, já vás dnes moc zdravím u videa, které bude zaměřené na autenticitu, na to, proč o tomto tématu často mluvím a proč je to časté téma u dospělých dětí v terapii, v poradenství, co to vůbec je, ta autenticita, proč vlastně dospělé děti s ní mívají problém, ale zdaleka nejen dospělé děti. Co to pro ty dospělé děti znamená v dospělosti, když teda to dítě v té dysfunkční rodině roste, roste, vyrůstá, tak do čeho se to potom transformuje v té dospělosti? A samozřejmě na závěr, jak už jste klasicky zvyklí, zazní i pár tipů, bodů, jak s tím pracovat a co s tím. Proč toto video natáčím? Protože už je to vlastně druhé video na toto téma. Jedno už tady na kanálu je, jmenuje se Proč a jak být autentický. Tak je to proto, že plno lidí stále mi přijde neví, co to vlastně je. A nejenom proto, že autenticita je nějaký terminus technicus, nějaký jakoby odbornější cizí název, ale že vlastně ani ten překlad, tedy být sebou, být sám sebou, sama sebou, tak ani tomu vlastně moc nerozumí. A často teda u klientů stále zaznívá ta otázka, a co to teda je, jak to vypadá, jak to má vypadat. Jo, je tam pořád nějaká tendence to srovnat, porovnat s nějakým jako obecným můstrem nebo nastavením. A o tom to právě není. Jo, a nutno dodat, že to téma, jestli jsme nebo nejsme sami sebou, tak prostě potom naráží ve všech vlastně životních oblastech, ať už jde o vztahy, o práci, o rozhodnutí, různé volby, zvládání stresu, překonávání krizí a dalších jako náročných životních situací a tak dále. Tak jsem si říkala, že neuškodí některé principy, které už ve videu předchozím zazněly, zopakovat, připomenout, více rozvést a přidat k tomu nějaké další informace, které s tím, jak ta moje psychologická praxe se vyvíjí, roste, a jak je těch klientů vlastně více, tak některá témata a otázky se opakují, tak mi to přišlo zajímavé to vlastně tady do toho videa zpracovat. Tak to jenom k takovému jako úvodu, proč toto video, proč toto téma a možná těch videí tady s touto tématikou bude ještě mnohem více časem. To, že když máme nějaký rozpor vnitřní s tím vnějším nebo vnější z vnějšku, tak se prolívá dovnitř, to je nám asi jasný. To všichni tak nějak tušíme nebo dokonce velmi dobře známe a víme z toho našeho každodenního života. To, že se s tím blbě žije, je asi z toho taky patrné, jo? To znamená, že ta autenticita se týká vnitřního našeho světa. Je to nějaká naše vnitřní záležitost. A to prostě naráží nutně na lidi okolo nás, blízké, cizí, vzdálené, na situace, na společenská nějaká kritéria nastavení. A zároveň, jo, když jsme teda autentičtí, tak se s tím nějak dá pracovat. V něčem lépe, v něčem je to třeba méně příjemné, a to vnější prostředí, to, jak to vlastně ovlivňuje ty situace. Ale i to vlastně platí opačně. Jo? Když teda jsme autentičtí, tak se to nějak zpětně k nám vrací. Když nejsme autentičtí, taky si to tam vybere nějakou daň i v tom vnějším světě. To znamená, že já vnímám vlastně vnější vnitřní svět jako propojené nádoby, podobně jako psychosomatika je propojení mysli, hlavy a těla. Tak já vnímám, že i to, zda jsme sami sebou, nebo jdeme přes sebe a máme masky a různě tak jako lžeme, přetváříme se, konfabulujeme, vymýšlíme, tak prostě má vliv na to, jaký svět si kolem sebe stavíme a tvoříme, jaké lidi přitahujeme. A to, proč jsme nebo nejsme sami sebou, jestli si to dovolíme, nedovolíme, jestli to vůbec umíme, jestli tomu věnujeme tu pozornost a jsme na to vlastně zvyklí s tím nějak pracovat a oprašovat ty nánosy toho, co není naše, anebo jestli na to tak jako kašleme a necháváme to vyhnít, nebo ono se to nějak dělá, spraví, vyřeší a tak dále. Nebo někdo za mě něco jako vyjedná, vyřeší. To vzniká a vlastně formováním, spíše deformováním v průběhu našeho věku, vývoje, růstu. Je to dáno výchovou, kterou máme každý vlastně jinou. Je to dáno společností, ve které žijeme. Je to dáno kulturou, národností.
Určitě tím, jak ti naši rodiče mají nebo nemají zpracované i to téma autenticity v sobě a spoustu samozřejmě dalších jiných, hlavně ta traumatická nebo bolestivé zážitky v jejich životech. Prostě co nám to okolí odmala vlastně přes dospívání do dospělosti předává. Co se požaduje, co se po nás chce, jo, školský systém a tak dále. Takže vlastně všechny ty modely jsou velmi určující právě i proto, jak potom zacházíme sami se sebou. Jo, což je vlastně zvláštní a pro spoustu dospělých dětí je tohle jako velmi důležitá věc, že tohle si uvědomí nebo to slyší. Že vlastně, jo, kolikrát nás to ani nenapadne, nebo bychom to podcenili, že ti rodiče dobře, tak nás nějak vychovají, ale zbytek je přece na nás. No, on je na nás. Ale to, jak se k sobě vztahujeme, to, jak se rozhodujeme, to, jaké partnery si volíme, to taky ovlivňují. Jo, není to čistě jako jenom naše volba, že bychom mohli odepsat celou výchovu a kolektivy, ve kterých jsme byli nebo nebyli, a začít vlastně jako čistý bílý nepopsaný list papíru. To všechno už je tam nějakým způsobem propsané. Obecně to vědět, kdo jsem, je velká otázka. Je to velká otázka ve filozofii, v psychologii, v sociologii. Jo, není to jako, že se Marušky Franty zeptám, a kdo jste, kým jste, a ten člověk řekne, jo, jako pár stručných bodů, které ho nějak charakterizují, nebo naopak odprezentuje dvouhodinovou prezentaci na téma, kým je, kým není a tak dále. Ale je to vlastně z mého pohledu něco, co úplně všichni, jako vychází to pro mě z podstaty toho, že jsem člověk, jo, není to o tom, jestli jsem nutně DDA nebo nejsem, i když to taky hraje roli, dostaneme se k tomu, tak to řešíme všichni. Jo, pro nás, pro všechny je to celoživotně nějaké téma. Pro někoho někdy víc, pro někoho míň, někdy je to silnější, někdy je to méně intenzivní, ale vrací se. Jo, chci tady říct určitě důležitý bod, že to není něco, co jednou nastavím. Jo, není to počítačový program, WhatsApp, Zoom, který prostě nějak tam nakalibruju, připojím se přes to stejné jméno, heslo a jede to. Jo? Ta autenticita je nějaká práce. Je to nějaký seberozvoj, je to dobrodružná cesta. Jo? Je to provázeno úspěchem, neúspěchem, pokusem, omylem, jo? Zkoušením, experimentováním. A to je další téma, se kterým se to vlastně úzce váže, to je to, jestli si dovolíme selhávat, dělat chyby, omyly, jo? Protože ty nás posouvají. A ty vlastně taky dotváří velmi zásadním způsobem tu naši cestu a to, kým jsme. A tím, že dospělé děti, jak už tady taky v těch videích zaznívá, mají strach z toho selhat, udělat chybu, protože za to byly doma trestané, tak to taky komplikuje to, že pak se dobře neznají, nepřipustí si nějaké věci, nedovolí si být sami sebou. Další, co nám tam slouží k tomu, aby jsme se tak nějak mohli lépe orientovat v tom, kým chceme být, kým nechceme být, takové jako zrcadlo, tak jsou samozřejmě mezilidské vztahy, jo? Mezilidské interakce s druhými lidmi, kolegové v práci, přátelé, kamarádi, známí, rodina, ať už teda ta původní biologická nebo ta vlastní, kterou potom si zakládáme, partneři samozřejmě, partnerky, manželé. Jo, tak to jsou nějaké jako odrazy toho, kým jsme, jak reagujeme, jak o sobě smýšlíme, tak to se i propíše na tom vztahu, jak smýšlíme o druhých a tak dále. To souvisí opět velmi vážně s tématem hranic. Jo, s tím, jak se dokážeme vymezit nebo nedokážeme, s tím, jak respektujeme druhé lidi nebo nerespektujeme. A je tam zásadní i vztah k sobě. Jo, to znamená ta sebe, láska, sebepéče, láskavost k sobě, soucit se sebou, trpělivost. Jo, tak to všechno. Ta autenticita není jedno téma, které stojí mimo ty ostatní. Ne, ne. Souvisí s tím vším, co jsem tady už od začátku videa zmínila doteď a s mnohou dalších témat, s mnohem více tématy. A je to opravdu obrovský balíček, kdy pokud neumím dát hranice, tak ta autenticita vždycky jako bude nižší, menší. Pokud nevěřím sám v sebe, zase, jo, ta autenticita se podle toho promění. Pokud naopak umím zdravě dát hranice, jsem jako schopný, ochotný se o sebe starat, makám na sobě, mám kolem sebe lidi, kteří mě podporují, které si vybírám, jsou to funkční vztahy, tak zase ta autenticita je úplně na jiném levelu. A zase nejde nám o dokonalost, jo? Neusilujeme o to, že vždycky uděláme všechno správně, nemá to co dělat jako s nějakou bezchybností, neomylností nebo arogancí. Naopak, jo? Je to takový uvolňující v tom, že se prostě přijímám. Jo? Přijímám to, v čem jsem dobrý, dobrá,
čem třeba tolik ne, co mi jde, co dělám rád, ráda, co mě štve. Jo, prostě s tím, co vlastně v tom svém balíčku od narození si nesu, nebo co mi tam třeba chybí, na čem můžu pracovat, co můžu měnit a chci měnit, a čemu už se třeba ani tolik věnovat nechci a prostě to jenom akceptuju, jak to je. Tím se dostávám k tomu, že ta autenticita samozřejmě musí vycházet z nás a prvním krokem právě proto vždycky je a musí být to, že se musím znát. Musím vědět, jo, nejenom tak jako tušit nebo vůbec netušit a tak vágně říct, jako jo, jsem Pavlína, prostě mám modré oči, bydlím tam a tam, je mi tolik a tolik let, mám tolik a tolik přátel, dětí a tak dále. To jsou nějaké jako objektivní markery, objektivní kritéria, které i to okolí si nějak může jako nazřít nebo všimnout. Ale je to o tom, že opravdu se znám natolik, že vím, co od sebe čekat. Jo, že se sebou vlastně, když to hodně zobecním, umím a mohu žít. A pokud je tam něco, co mi vadí, překáží, co bolí, tak to řeším. Léčím to, hojím to, přepracovávám to, transformuju to v něco. Jo? Proto je to neustálý proces. Dynamický, velmi živý. Není to nějaký jeden stav, jeden bod a už se tím nemusím zabývat. Jo? Patří tam to umění říkat ne, nevím, nechci, nebudu, nemůžu. Patří tam umění odmítnout. Jo, jak v tom pracovním procesu odmítnout nějaké úkoly navíc, odmítnout nějaké klienty, pacienty, kteří mi nesedí. Jo, umět říct ne ve vztazích, umět prostě odmítnout v tom osobním, v té osobní rovině, jo, nějaké nabídky, které mi nesedí. Znamená to ty hranice, ty meze, mantinely. Jo. Pokud je nemám, tak se budu přizpůsobovat, to znamená jdu přes sebe. A to už je špatně, to už ruinuje opravdu celou tu autenticitu, už se dostávám někam úplně jako mimo svoji cestu, mimo svůj směr. No, je to jako kdybyste sešli z cesty v lese, který moc neznáte a šli někam úplně dopryč a ztratíte se prostě. Jo? A byť teda můžete znova nalézt nějakou cestu, tak to ale vyžaduje to hledání, tu energii, ten čas, stres, jo? Když nevím, kde jsem, to zmatení. Takže je to o tom, jestli se přizpůsobím, a nebo jestli ustojím nějaký tlak té společnosti, tlak v práci, tlak svého partnera, partnerky a jestli teda si věřím natolik, že si prostě dovolím být sebou, sám sebou, sama sebou v podstatě v každé situaci. A zase se pak můžeme bavit o formě v konkrétních jako případech, kdy samozřejmě pokud zrovna chci někomu dát přes hubu, tak mu asi nedám, jo, protože to prostě společensky přijatelné není, v pořádku to není, řešení to není. Tam je asi jako na místě se ovládnout a tady si vlastně lidé často mi přijde pletou nějakou autenticitu s nějakou jako spontaneitou v tom aktuálním momentu, kdy mám prostě nějaký přetlak emocí. Ta autenticita tam by měla fungovat tady v tom konkrétním příkladě tak, že vím, jak prožívám emoce, vím, že si je můžu dovolit zdravě ustát, vím, že ten vztek můžu zpracovat i jinak. Vím, co mi na to funguje, konkrétně mě. Jo, někomu je to vybušit do polštáře, někdo rozcupuje papírky, někdo teda zakřičí, někdo zavolá kamarádce, kamarádovi, partnerovi, partnerce. Jo, čili o tom je ta znalost sebe sama. Jo, není to o tom používat nějakou moc a krutost a dokonce násilí. Jo, takže tam často si všímám u klientů, že dochází k nějaké záměně a to vede zase k nějakému obrovskému strachu být autentický, být sám sebou. To být sám sebou, milé dospělé děti, především pro vás, není něco, čeho byste se měli bát. I když vás v tom třeba ti rodiče nepodpořili, neuměli nebo nechtěli, nebo vás dokonce sráželi, trestali. Jo, je úplně v pořádku, že každý jsme nějaký a máme svoje sny a přání a mínusy a plusy a silné stránky slabé. Tak to je. Jo, a dělat, že to tak není a neustále se cpát do nějaký škatulky, formičky, která nám nesedí, za A nebude fungovat, za B je to nepříjemný, vede to k dalším problémům, třeba i těm psychosomatickým. Trpí tělo, trpí mysl, trpí vztahy, trpíte vy, trpíme my. Jo? Takže řeší to všichni, je to v pořádku být sám sebou. U dospělých dětí je to spíše o tom si zkusit, jestli je to bezpečné. Protože v dětství to pro několikrát bezpečné nebylo. Jo? Proto ty korektivní zkušenosti, o kterých tady taky často jako hovořím, to znamená nějaká náprava. Jo? Čím víc pozitivních funkčních vztahů budete mít, čím více se vymezíte v práci a uvidíte, že to třeba funguje, že to šéf akceptuje, že teda nevezmete 20 000 přes času, ale
ale jeden, dva teda, abyste nějak jo, to zvládli, že se ve vztahu vymezíte, že třeba, jo, nevím, pro vás není OK, když partner pije nebo je nevěrný, od nějakých takových jako vážných témat až po nějaké jako detaily, jako že třeba potřebujete více mluvit o věcech, o pocitech a tak dále. Jo, takže patří tam nejenom hranice vymezení, odmítnutí, ale patří tam i jako projevení těch svých potřeb. Co chci, co si přeju, co potřebuju od toho druhého v práci, doma. Jo. A vlastně všichni jsme s tím konfrontováni, s tím tématem autenticity přijde mi jako každým okamžikem, každý den, jo, v každé chvíli. Buď je tam shoda se sebou, anebo je tam jako odlišnost. Jo. Pokud je tam nějaký zásadní rozpor, chci říct ne, nechci s tebou jít, jo, na kafe s nějakou kamarádkou, kamarádem, mužem, ženou. A řeknu ano, tak to potom vede samozřejmě k nějakému popření sebe sama, k frustraci, k demotivaci, k deprivaci a tak dále. Jo? Nevím o nikom, komu by to, že není autentický, přinášelo dlouhodobě dobré spokojené pocity nebo výsledky. Jo? Takže není to nic, čeho byste se měli nebo museli bát. Jde o to se dobře poznat, srovnat si to, hledat přijatelnou formu pro sebe, pro druhé, pro ty své blízké. Jo, tak nějak to jako vyvažovat. Jo? Ale pozor na ty extrémy, jdu proti sobě, potlačuju se, lžu, jo, zavírám se, vytěsňuju se, upřednostňuju jenom druhé, versus to, že jsem teda, když to řeknu, jako sobec, který jde přes mrtvoly a protože já chci, tak nekoukám na levo, na pravo. Ani jedno v pořádku není. Ta autenticita je někde mezi, je to nějaký ten zlatý střed. Ta autenticita má pomoct. Jo, takže nezaměňovat to za jako něco, co je nedosažitelný nebo špatný nebo zlý. Ta autenticita stejně jako hranice jdou udělat slušně, jdou udělat zdravě, jo, a je to úplně v pořádku. Věřím, že pro spoustu z vás a pro spoustu dospělých dětí rozhodně je to poprvé, co takovou informaci mohou slyšet. I by mě zajímalo, jak to na vás působí. Jo, klidně si zastavte video, jenom si to jako uvědomte, to takhle slyšet. Že to někdo říká teda, souhlasíte s tím, nesouhlasíte, je to pro vás zatím těžko uvěřitelné, neumíte si to představit, nebo to s vámi rezonuje. Jo? Klidně se podělte i do komentářů, nebo mi můžete napsat do soukromé zprávy. Jo? Čili je to o tom sladit sebe a potřeby teda druhých, protože nikdo nežije ve váku, v nějakém jako vzduchoprázdnu a vždycky je tady jako soustava lidí, společnosti, které nás obklopují a ti mají zase své potřeby a přání a představy. A to není špatně. Jo? Proto mluvím o té rovnováze, jde jenom o to prostě nejít přes sebe, nebo dokonce proti sobě, a už vůbec ne dlouhodobě. Jo? Pokud se někde musím zapřít a kousnout, jo, a vydržet, tak ale jako nějakou omezenou dobu, dát si tam nějaký deadline, potom se k tomu vrátit, opečovat se. Jo? I tohle patří do autenticity, být k sobě laskavý. Je to ta sebepéče, která jako definitivně s nějakým sebevědomím, sebepoznáním souvisí. Nejde to oddělit, jo, všechny ty předpony sebe, seberozvoj, sebeláska, sebepoznání, sebepřijetí, sebepéče, jo, to je prostě pořád jedno a to samé. A mělo by to ideálně vést k tomu, že se dobře známe, věříme si, rozumíme si, přijímáme se, nepotlačujeme se, staráme se o sebe, jo. U dospělých dětí mě tady ještě napadá poznámka, že často tohle všecko umějí, ale pro druhé. Nikoli pro sebe. Často to směřují právě ven do toho vnějšího světa, umí druhé pochopit, opečovat, přijmout, omluvit je. Ale pak, když dojde řada na ně, jo, tak buď na ně ani nedojde, protože nejsou zvyklé si tam ten prostor a čas dávat pro sebe taky, a nebo se najednou jako zarazej, zastavěj, nebo cítí prázdno, jo, popisují to jako takový temno nebo neznámou a vlastně najednou neví, není čeho se chytit. Což dává smysl. Jo? Když se 10, 20, 30, 50 let věnujete jenom druhým, angažujete se jenom směrem ven, tak ten vnitřek prostě trpí a těžko pak od něj chtít nebo požadovat, aby nějak jako fungoval, aby jako naskočil, jo, na lusknutí a jedem dál, jako by se nic nedělo. Jo? Často se u dospělých dětí, u svých klientů také setkávám s tím, že se snaží na sobě pracovat i na té autenticitě. A to začíná i tím, že se snaží ocenit sami sebe, chválit se, odměnit se. Dostávají na to ode mě různé domácí úkoly a tak. A oni se za něco ocení v jedné větě. Třeba, jo, tak se mi povedlo teda se s partnerem nepohádat, ale říct mu o svých pocitech.
No jo, ale zase jenom, že jo, bylo to asi na jeho úkor, asi jsem to udělala blbě, možná jsem mu to neměla říkat a jo, možná jsem si to měla vyřešit v sobě a nezatěžovat ho. To znamená, že v jedné větě to znegují. Nebo to stejně obrátí nějak proti sobě. A na tom je v uvozovkách krásně vidět ten mechanismus jo, toho sebepotlačení a toho, že se jako leknou. Že jakmile začnou být autentičtí, tak si ani nedokážou nestihnout užít to příjemné, tu radost, tu úlevu z toho, ale hned tam naskočí nějaký vnitřní kritik, který to jako udolá stylem, jo, a tak jako co to děláš, jo, co ty blbneš, tady 30 let nějak funguješ a najednou to budeš měnit, jo. K tomu chci jenom stručně říct, v tom videu na to není úplně moc prostor tohle zajímavé téma vnitřního kritika více rozvést, ale že je to tak jako normální, jo, že se tohle tam děje, že prostě když se snažíme něco měnit nebo měníme zažité vzorce chování, myšlení, cítění, tak jo, ta hlava může na to takhle reagovat. Děje se to. Jo. Pokud v tom pracujeme konzistentně, konstantně dál, většinou to časem mizí, jo, nebo se to snižuje, tahle ta intenzita toho neodbytného, nepříjemného kritika. Ta autenticita pro mě je o tom být kým jsem, a to je první část, a ta druhá je a být s tím OK, být s tím v pohodě, být s tím v klidu. Čili se to i vlastně umět tak jako užít. Jo? Kdyby jsme byli všichni stejní, byla by to nuda, jo? Ani jako si úplně neumím představit, jak by to fungovalo. Možná mě tak jako, mám takovou fantazii nějakého sci-fi, jako thrilleru, jak by to fungovalo, kdybychom všichni byli vlastně asi stroje teda tím pádem. Jo? Tak víme, že všichni fungujeme jinak, jo? A je v pořádku být jiný, být odlišný, být svůj, být originál. Takže pro mě je tam ještě jako ten přesah toho si dovolit být jiný, jiná. Jo, lišit se v něčem, být v něčem lepší, být v něčem horší, v něčem rychlejší, v něčem pomalejší. Jo? Další, to už jsem zmiňovala, dovolit si i ty chyby právě. Jo? Nebýt jenom skvělý, perfektní, úžasný, ale do té autenticity patří se omluvit. Jo, přiznat chybu a napravit ji, selhat, jo, přehnat nějakou reakci, jo, být sprostý teda, když mám vztek, já nevím, jo, jít si zaběhat, i když se cítím teda vyčerpaný a spoustu lidí si klepe na hlavu a říká si, prosím tě, co to děláš, to já bych nikdy neudělal, nebo mají takové ty rady, jsi unavený, tak si běž lehnout, jo, ale vy cítíte, že potřebujete ze sebe energii vydat, tak je úplně v pořádku se zařídit jako podle sebe. A jsme znova u toho, že nejdřív si toho musíte všimnout, zavnímat to, což znamená, že tomu musíte dát ten čas, tu pozornost, ten prostor, což znamená, že se musíte znát a tak dále. Jo, tady už je to propojené kolo vlastně. Jo, takže pokud teda se rozhodnu sám za sebe, sama za sebe, vím, z čeho vycházím, jsem si vědoma důvodu, proč něco dělám a něco nedělám, tak se s klienty dlouhodobě vlastně shodujeme na tom, že je to velmi příjemný pocit. Je to velká úleva. A pak se může dostavit ten vnitřní klid. To, co všichni tak bytostně hledáme a potřebujeme. Takže definitivně, když někde dostávám otázku, jestli ta autenticita k čemu vlastně vede, k čemu je, tak určitě přispívá teda k spokojenějšímu, stabilnějšímu, vyrovnanějšímu životu. A pak už zase o trošku míň je jako téma nebo problém, jestli jsme sami, nebo zrovna ve vztahu, ve funkčním vztahu, v haprujícím vztahu. Jo? To všechno se řeší o dost líp. Pokud mám stabilní tu svoji vnitřní základnu. Pokud vím, kdo jsem a vím, co dělám. Pokud vím, kam směřuju. Tím mám vlastně nějakou mapu, jo, která mi určí ten směr, kam chci dojít. Tím mám ten vnitřní kompas sobě v pořádku. Téma vnitřního kompasu tady ve videích taky se objeví. I už místama jsem o něm hovořila v nějakých předchozích videích. A to je další téma, se kterým autenticita velmi rezonuje. Jo, vnitřní kompas, to znamená to, co nám pomáhá se rozhodovat, dělat volby, které jsou třeba těžké, náročné, důležité pro nás, tak s tím mají dospělé děti velký problém. Stejně jako s dotahováním různých jako úkolů do zdárného konce. Jo. Když jako shrnu to, o čem jsem doteď mluvila, tak jako pelmel obecně, tak není nutné stoprocentně muset a tlačit se nátlakem do toho, jako být za každou cenu vždycky jen jako za sebe, navzdory všem a všemu, a jít přes ty pomyslné mrtvoly. Ale to podstatné je, že se znám, že se přijímám s tím vším, co jsem i nejsem, a že se mám rád nebo ráda. Pak jde všechno líp. I ty konflikty, i ty vymezovací jako rozhovory, hranice a tak dále.
A to všechno pomůže i se samotným začleněním do komunit, ve kterých se dospělé děti právě často cítí být jako mimo, nebo jiné, nebo divné, nebo nepřijaté. Jo? Tady je ještě bod, že samozřejmě, když si dovolujeme být s klienty, když pracujeme na tom tématu být autentický, tak to často vyvolává konflikty mezi teda jejich okolím a klienty, protože najednou to okolí si všímá, že je něco jinak. Jo? A dospělé děti řeší to, jak to ustát před ostatními, jo? Jak vlastně si tuhle tu změnu jako obhájit. Jo? A zase mi to zní jako o tom, že samozřejmě je fajn, pokud jsou to blízcí lidé, záleží mi na jejich názoru, jim o tom říct, co teď dělám, čím je ta změna, to, proč jako se to děje, čím to je, co se děje, aby věděli. Ale zase, pokud mě v tom někdo podpoří, super. Pokud někdo, jo, půjde vlastně proti tomu, mně to bude nepříjemné, tak je na místě se zamyslet, jo, jestli je to ten člověk, o kterého stojím v tom svém životě, jestli ke mně vůbec pasuje, k tomu mému novému nebo spíš odkrytému já, jo, když prostě odhrabem ten balast toho, co není moje, tak vidíme sebe. A to prostě jako nesedí každému. A každý nebude sedět mně. A je to tak v pořádku. Jo, takže i tohle je nějaké téma, se kterým se klienti na mě často obrací. Dobře, tak jsem autentický, autentická víc, než jsem kdy byla. No ale ostatním se to nelíbí nebo nezdá. Jo? Tak potom zase samozřejmě případ od případu se bavíme o tom, jak to vypadá, jak to může vysvětlit lidem, na kterých mu záleží, jak může pustit, propustit ty, kteří vlastně třeba jenom závidí, nepřejou, anebo se prostě ty cesty jako rozcházejí. Jo? Takže spíš mi to znova zní, že to je téma těch lidí, kteří si jsou nejistí ještě tou svojí rolí, toho svého já. A i to vlastně chce ten čas. Čím víc budu autentický, čím víc si budu věřit, tím míň se mě tohle bude dotýkat nějaká reakce cizích lidí zvnějšku. Jo? Takže i to je velmi provázané. A na co ještě s klienty narážím, je to, že většina z nich, si troufnu teda říct směle, jsou se mnou autentičtí, více či méně. Tak se bavíme o tom, když jim to reflektuju, čím to je, jo? Že se teda dovolí v tom našem kontaktu, který často probíhá online, jo? Takže se ani nevidíme třeba tváří v tvář a přesto se dokáží odkrýt, dokážou plakat, dokážou se vztekat, dokážou se bát, projevit radost, být spontánní, říct nějakou jako srandu nebo být sprostí, mluvit o tom, co je bolí, o tom, o čem sní, co si přejí. Jo? A docházíme k tomu, že další téma, který je s tímhle velmi spjaté, je jednak to bezpečí a jednak důvěra. A teď myslím tu důvěru ve svět, ve druhé, jo? Že důvěřují. Takže i o tomhle ta autenticita může být, že je v pořádku si mapovat. A vlastně to, že jsem sám sebou, je dobrý ukazatel, barometr, koho v tom životě chci, koho ne, koho potřebuju, koho už mohu opustit, nebo kdo třeba ke mně se nechová tak, jak chci, potřebuju, nechová se hezky, nebo mi dokonce ubližuje. Jo. Další téma, o kterém bych mohla mluvit, to už je ale do dalšího videa zase s tím přesahem, je, že když dospělé dítě začne být autentické, často může trpět takzvaným imposter syndromem, syndromem podvodníka. Jo, že teda teď ho všichni odhalí a zjistí, že doteď se přetvařoval, teda lhal a jak to vezmou, že teď teda je úplně jiný a mění se jim před očima. Jo, tak i tohle téma nějaké nejistoty je určitě téma do terapie, do poradenství, jak s tím zacházet, jsou na to různé typy, techniky, ale zase nic jako stoprocentního. Je to ohledání s konkrétním člověkem, s konkrétním tématem a s konkrétními situacemi. S klienty často pracuji třeba na tom, co je kotví. Jo, když potřebují zakotvit tu svoji novou změnu, co jim v tom pomáhá? Jo? Co pomůže překonat ten strach ze selhání, že to nezvládnou? Protože ty chyby tam určitě budou. Určitě nějaké lidi jako odejdou z jejich života. Jo? Nějací zase přijdou. Tak to prostě je. Jo? Takže je velká změna, která je náročná po té psychické stránce, z neautenticity, masek, neustálého tlaku, ono to stojí dost energie, vlastně jako se přetvařovat a lhát sobě a tomu světu. Kdy já vím, že to je lež a ti ostatní často taky cítí, že jako něco nesedí nebo něco není OK. Najednou přijít v to, že jo, teď si vydechnu a můžu být teda sama sebou, sám sebou. Jo. Takže ještě jako poslední bod, než přejdu k nějakým konkrétním praktickým bodům a tipům stručně na závěr, tak je tam pro mě i ta meta, jo, ten level další, dovolit si být zranitelný. Protože tím, že se otvírám, vystupuju z toho betonového krunýře,
tak jsem zranitelnější. Jo, jsem citlivější, jsem takový jako víc nahý, jo, v psychickém slova smyslu, víc odkrytý, víc je na mě vidět. Jo. Můžu i víc cítit, víc jako skutečně prožívat, takže to může být hlavně z začátku taková docela jízda emoční, jo, horská dráha, takový koktejl. Jo. Takže shrnutí, být autentický znamená teda jednat, žít, být v souladu se sebou, s vlastními sny, cíly, představami, hodnotami, s vlastní osobností, temperamentem, charakterem, která se neustále mění, vyvíjí, kór, když na sobě teda pracuju, třeba v rámci terapie. Zároveň je klíčovým teda prvkem nebo součástí duševního, emočního zdraví a pohody, tedy i fyzického zdraví, a může pomoci prohloubit nebo vytvořit hlubší vztahy s lidmi kolem nás. A ten hlavní vztah sám se sebou je odrazem toho, jestli jsme autentičtí, do jaké míry, nebo jestli nejsme, jestli jsme někde úplně na začátku nějakého přiblížení se k sobě. Není to o dokonalosti, je to o tom být pravdivý, upřímný sám k sobě, především sám k sobě. Jo? Každý máme své chyby, nedostatky, všichni máme prostě svá témata, je to v pořádku, je to v normě. Ale měli bychom stejně tak, jako ty svoje chyby si třeba vyčítáme, být jako stejně intenzivní v tom, se umět ocenit, pochválit, odměnit a být hrdý na to, kým jsme. Pokud se nám nelíbí za tím, kým jsme, co tam jako nacházíme, vidíme, což je taky častá obava dospělých dětí, já se bojím, jo, se odkrýt, protože sám nevím, sama nevím, co tam najdu. Tak to je první základ k tomu poznat se a zjistit, co teda, v čem nejsem ještě tak jako super, abych to mohl změnit. Abych tomu mohl jít naproti, abych se mohl stát lepší verzí sám sebe, sama sebe. Jo? Bez toho to nepůjde. Bez toho zůstaneme jako navěky uvěznění v tom, že asi je se mnou něco blbě a tak se radši stáhnu. Jo? Což znamená nějakou izolaci, osamocení, závislé vztahy, toxické vztahy a tak dále. Pár nějakých bodů, 5, 6, co k tomu teda zase to bude vycházet už z toho, o čem jsem tady mluvila. První krok, poznat sám sebe. Jo, ta dobrá znalost toho, kdo jsem, je předpoklad k tomu znát a pracovat potom na svých hodnotách, zájmech, cílech. Uznat a přiznat si to, že jsem jedinečný, originál a v čem. Jo, to sebepoznání je opravdu nikdy nekončící proces, celoživotní. Takže ta práce na sobě je určitě ten první bod, který vřele doporučuji. Ať už je to coaching, poradenství, meditace, relaxace, mindfulness, co já vím, jo? Meditace, yoga, skrze pohyb, skrze tělo, skrze myšlenky, emoce, pocity, skrze vztahy, které reflektují nás. Jo? Druhý bod, být k sobě upřímný. Jo? Čelit vlastně svým tématům, svým emocím, naučit se je přijímat, nepředstírat, že jsem někdo, kým nejsem, i když to třeba může někoho jako zklamat nebo někomu to nesedí. Jo, čili pracovat se strachem, pracovat s těma takzvaně negativníma nebo nepříjemnýma emocema, se smutkem. Zároveň posilovat a prohlubovat projev těch pozitivních, radost, úleva, vděčnost. Třetí bod, velmi velké téma u dospělých dětí, neporovnávat se, jo, s ostatními. Inspirovat se, ano, ale nesrovnávat se. Jo? Vede to ke stresu, vede to k demotivaci, vede to úplně někam jinam než k autenticitě, dopryč. Neposiluje to, nepodporuje to, nepomáhá to. Naopak může to srážet a hlavně to není fér vůči vám samotným. Jo, nemůže se Pepíček srovnat s Mařenkou, když jsou úplně jiní lidé s jinými zkušenostmi, s jinými cíly. Prostě není to jako dělatelné. Jo, nevychází to z nějakých pevných, reálných, stabilních, stejných podmínek. Jo, nikdo s nikým nemáme stejné základy, podmínky. Můžou tam být podobnosti, ale není to stejné. Další bod, být sám sebou i v rámci vztahů, nejenom teda sám se sebou. Tam většinou s dospělými dětmi začínáme pracovat na tom, kdy to jde, kdy funguje to, že jsou sami sebou, což většinou bývá teda bez lidí, nebo jenom nějakým omezeným, dva, tři lidé z té nejbližší třeba rodiny, manžel, manželka, děti. Tak to rozšiřovat i dál, do pracovních vztahů, přátelských, pak i s cizími lidmi. Být tam upřímný, otevřený, pokud to samozřejmě jde, pokud je to nějakým způsobem bezpečné. Jo, a neusilovat zároveň o to být nějak jako oblíbený za každou cenu a tak dále. I když ta společnost a sociální média v tomhle vytváří určitě tlak. Další bod už jsem říkala, schopnost říkat ne, respektovat své hranice, nebát se odmítat věci, lidi, které nesedí, nevyhovují a škodili by.
zvláště z dlouhodobého pohledu tomu vlastnímu já. A závěrečný bod, kterým bych uzavřela i celé toto napěchované video, které věřím, že ve vás mohlo vzbudit spoustu otázek, spoustu témat mohlo otevřít, možná i nakopnout tím směrem, že s tím třeba chcete nějak pohnout, s někým to třeba pořešit, nebo sami v sobě si o tom nějak více zahloubat, tak je ta trpělivost, ta laskavost, respekt k sobě. Jo, dát si čas, dát si prostor. Nestane se to přes noc, nestane se to za pár dní, možná ani týdnu, ani měsíců. Jo, čili tak nějak jako se naučit balancovat zdravě mezi potřebou kontroly, sebekontroly, tlaku na sebe a mezi tím jako nedělat nic, nechávat to být. Jo, měl by tam být nějaký zdravý motor, zlatá střední cesta je mít dobrou motivaci, silnou motivaci a adekvátní podporu lidí kolem sebe nebo odborníků na té cestě za vlastním já. Tak jo, uf. Tohle video vnímám i pro mě, že bylo hodně jako napěchované a nabité. Snažila jsem se tam hodně pozdílet i postřehy právě z té mojí psychologické koučovací terapeutické praxe, kde se věnují dospělým dětem alkoholiků a vlastně dětem, co vyrůstali v dysfunkčních rodinách a nyní jsou dospělí a právě tápou, cítí se ztracení, uzavření, potlačení, nerespektovaní a pořád se jim dokola vrací ty stejné situace, stejné vztahy. Jo, kdo by to neznal? Jo, neznám asi nikoho, kdo by se narodil autentický, s tím, že my se všichni rodíme v nějaké autenticitě, ale kdo by to jako nepotřeboval nikdy opracovat a bylo to něco, co už prostě má dané a má tu výhodu. Jo? Tak doufám, že pro vás i ty závěrečné body nějak rezonovaly nebo dávaly smysl. Máte-li další nápad, co vám osobně pomáhá tady s tím tématem, klidně pište dolů do komentářů. Budu ráda za like, za odběr teda YouTubeového kanálu, jakoukoliv formu teda podpory, pokud vás videa baví nebo nějakým způsobem posouvají. Já se na vás těším u dalších videí na takováto témata ohledně sebevědomí, psychosomatiky, téma bezpečí, vnitřního kompasu, vnitřního dítěte, toho kritika, co jsem dneska zmínila. Přeji vám co nejlepší den, večer, ráno, podle toho, kdy se díváte a brzy zase na viděnou.